já jsem Laura a vítám vás u dalšího sekáčového haulu. Tak pojďme na to. Tak je pravda, že sekáčový haul jsem nenatáčela dlouho, vlastně naposledně někdy v létě. A samozřejmě jsem si během té chvíle jako nakoupila docela do zkousku, ale je pravda, že kdybych vám to tady měla ukázat celý, tak tady jsme asi tak hodin. Takže já jsem vybrala jenom nějaký kousky, které jsem se nakoupila prostě v nějakých posledních týdnech. Jsou tam zahrnuty nějaké jako teplé věci samozřejmě. A než začnu, tak vlastně nejvíc nakupuju v Praze v sekáčích. Řetězce Textil House. Určitě už jste o tom slyšeli v mých předchozích videích, ale v poslední době jsem nakoupila i u nás v Český Lípě, odkud pocházím, a tam jsem nakoupila zrovna v sekáči, který je na křižovatce u nemocnice. No, se taková autobusová zastávka a hned vedle ní je sekáč, kam chodím taky ráda. A tam jsem teď se taky koupila nějaký hezký kousky, takže jdeme na to. A jako první vlastně vám můžu ukázat tady ten kousek, co mám na sobě. Je to takovýhle prostě balónový, já tomu říkám taky jako party nebo narozeninový tričko. To se mi hrozně líbilo, já mám ráda tady ty, prostě ty balónové rukávy. A líbí se mi, jako vypadá fakt pěkně, já jsem se teda takhle tady ohla. Ještě jsem se udělala jako crop top. A je taky lehoučky, to je taková halenka, ta se mi moc líbila a růžovou mám na sobě hodně ráda. Je pravda, že růžových kousků nemám tolik. Myslím si, že zrovna brunetám jako ta růžová jde dobře, takže jsem se vzala rovnou na sebe, abych byla taková trošku víc jako veselější na tom videu. A přímo tady s tím tričkem jsem si kupovala i jednu sukni a to můžeme začít. A to je takováhle krémová sukně, vlastně pouzdrovka, taková teda kratší. A ta je fakt hezká, to jsem si právě zkoušela přímo s tím tričkem, co mám vlastně na sobě. Má ta sukně ještě takový malý páseček, ten jsem si mimochodem teď teda vzala džínu. Je to fakt takový jako narozeninový outfit. Ta sukně je taková krémová, není vyloženě bílá, je hlavně bavlněná, je fakt příjemná a myslím si, že mi fakt dobře sedne, takže jsem se tam vlastně už hned vytvořila v té kabince takový lesetík a řekla jsem si, jo, to se mi fakt líbí. Je to taky prostě veselý, hezký a taky jako holčičí trošku, ale moc se mi to líbí. No a tahle ta sukně stála 30 korun, takže to je super. Tak jako další jsem si pořídila tuhle tu halenku. Je teda průsvitná, dají se ji vlastně i zkrátit rukávy, má tady takový ten popruh, ale upřímně to já vůbec jako nepoužívám ráda, prostě dlouhý rukávy, akorát ještě takhle jako u těch halenek, když to mám hezky uklý u toho zápěstí. Takže to je fajnovka taková, to jsem si koupila teď vlastně na zimu. Ta hnědá barva se mi líbí. Je pravda, že hnědých kousků nemám moc v šatníku. Vlastně skoro vůbec bych řekla. Málo, málo. Víceméně jako v zimě já nosím hodně tmavý věci. Černý a taky červený. To je asi no, to jsou taky dvě barvy, které nosím v zimě hodně, jako červenou a černou. Ale ta hnědá se mi taky líbí, takže jsem si koupila takovou jako halenku, kterou můžu vzít i do práce. Elegantní, můžu si to vzít k džínům, ke všemu, prostě k sukni. A stála 60 korun, takže to je dobré. Já jsem si dlouho nic na to nekoupila, takže vždycky si musím říct 60 korun, ježíš, to nic není. Tak, pak jsem si koupila tyhle ty džíny. To jsou džíny do zvonu. A je pravda, já jsem dlouho chtěla zvonový džíny, ale spíš jako kvůli tomu, že jsem se uměla představit k podpatkům. Já nevím, prostě máš nějaký outfit, máš tomu zvonový džíny, podpatky, třeba nějaký klobouk a vypadá to hrozně hezky. A hlavně ty zvonový džíny jsou super v tom, že vám vlastně udělají ze zhora krásně jako úzkou nohu, hezky vám to jako zeštíhlí a vlastně dole se to potom rozšiřuje a prostě vypadá tak hezky jako žensky. Je pravda, že já hodně nosím jako široký kalhoty. Ty kalhoty jsou prostě rozšířené už od zhora, že? Takže tam nejsou nějak moc vidět nějaký linie jako těch nohou, což nikomu samozřejmě může vyhovovat. Tady u těch zvonových je pravda, že jsem si vždycky chtěla koupit a nekoupila a teď jsem mi prostě v tom sekáči viděla, jsem se vyzkoušela. Byla ještě i s cedulkou, takže to je super, že jsou fakt jako nový. A říkám si, hele, proč ne, zkusíme to. Vlastně jsem si tam koupila rovnou i jedny podpatky, ty vám potom ukážu. Vám asi ukážu potom celý jako ten outfit s těma podpatkama a těma džínama. A jsou mi přesně akorát, že když si ty kalhoty mám bez podpatku, tak jsou mi samozřejmě dlouhý. Ale když jsem se vzala ty podpatky, tak fakt šly úplně jako na zem, viděla jsem jenom ty špičky, ale fakt se mi to líbí, že jsem si to hned představila, co bych si k tomu vzala. Takže uvidíme, co s tím ještě vykouzlím. Nicméně stále 80 korun, tak nový džínky si myslím, že je v pohodě. Když už jsem mluvila o těch botech, tak mám tady takovýhle hnědý, světle hnědý kožený boty, kozačky. Jsou úplně fungl, prostě úplně nový. A právě se mi líbil i ten podpatek.
A tak nějak, že jsou jako i do té špičky, že prostě se mi jako líbily, nevím, jak to mám víc odůvodnit. Nicméně jsou i pohodlný, ten podpatek není nějak vysoký, takže jsem se vzala, je to pravá kůže, takže to jsem úplně jako čuměla a až vám řeknu tu cenu, tak budete taky čumě, protože tyhle ty kozačky, prosím vás, stály 20 korun. 20 korun a já úplně, hej, co tady ještě furt děláte na tom okně? Jsem se je vyzkoušela, samozřejmě mi byly, jsou to 37, takže paráda a říkám tady vás holčičky nenechám. Beru si vás domů za 20 korun kožený, vůbec ani sekunda váhání samozřejmě. No takže tohle jsou prostě botičky za 20. Tak, dávám tady ze zhora a to je takováhle prošívaná vestička rozkošná. Líbily se mi tam právě ty zlatý, teda zlatý, kecám, stříbrný detaily, ty knoflíky. A líbí se mi fakt to prošívání, že je taková zajímavá, takže si to můžu představit třeba k nějakému roláčku, z těch džínů, co taková pohoda, když prostě nechcete jít třeba jenom v tričku, že máte prostě tu vestičku. Já jsem taková jako docela nachylná na ty záda, takže za prvý si vždycky musím zastrčit tričko. A když pak mám nějakou vestičku nebo nějaký přehoz, tak jako se v tom cítím elit. Třeba nechci vzít svetr, protože si beru zrovna teplou bundu, tak se nechci jako pařit ve třech vrstvách, takže takováhle prostě nějaká vestička nebo nějaký přehoz je úplně ideální na to a tady to se mi moc líbí. Je černá, prostě takže taková klasika, to můžete hodit úplně ke všemu. A to stále 20, takže mám radost. Tak, teď tady máme tuhle sukni. Ačkovou, já už teda jednu sukni Ačkovou mám černou, ale mám z ního materiál, mám takovou elastickou, ale tahle ta je fakt jako látková a je na zip, takže na druhou stranu jako hezky drží ten pas, jako i to břicho, že to tak hezky jako zafixuje. A tahle ta je dokonce snad i taky ze Zary, krásná, říkám to jo, co tady dělá. A černá sukně je samozřejmě, to využijete úplně ke všemu, jako úplně ke všemu, myslím, že to je základ jako šatníku mít jako takovouhle černou kolovou sukni, protože prostě je to šik a trendy, takže musíte mít prostě kolovou sukni a když ještě ulovíte jako já za 25 korun, Ježíš Maria, no tak to se nosí samo, že jo? Tak a pokračujeme tady sáčkem a je hezký, krásně mi sedne. Není oversize, což mi vůbec nevadí. Oversize věci mám ráda, ale tady u toho saka je to fajn, že to můžu vzít do práce, je to taky elegantní. A tohle sako má hlavně i přímě z vlny, takže i na tu zimku je to super. Si potom vemu nějaký jenom tílko nebo prostě lehký triko a vemu si prostě to sáčko. No a je tam nějaký 40% vlny, tak to si myslím, že je super, akorát samozřejmě tady u těch věcí člověk si musí dávat pozor na to čištění nebo na to praní, protože se mi párkrát stalo, že jsem si koupila nějakou věc, samozřejmě se mi to úplně se mi to srazilo a bylo to jak na panenku. No. A tady to je fakt super, taková pohodovka, prostě takým lesakem a ještě kostkovaným, který jako trošku je aspoň taky šmrcovní, že to není nuda, že není jenom černý, tak tím nic neskazíte. A tady to se jako stálo pajdu, takže fajn. Tak a když jsme u těch sak, tak tady mám ještě jedno takový lesáčko, takový retro. To se mi moc líbí. Já šedou teda vůbec nenosím, jakože fakt vůbec, jako, nebo prostě málo, fakt málo. Ale mi se hrozně líbil i ten střih, to se mi sedne, je taky menší, jako hezky mi sedne na tu postavu. Nějakým třeba světlým džínům, kabelku, brýle, pohoda, deš, prostě vypadáš elegantně, šmrcovně a tohle stalo 30 korun. Takže to mi udělalo taky radost. Tak potom tady mám tohle tričko. To se mi líbí, protože mně se líbí hodně ten stojáček tady. Ten je fajnovej a já vůbec jako celkově tady ten vzor na všech hadrech, já vůbec zbožňuju prostě tady ten kostkovaný, ukárovaný vzor, je úplně moje srdcovka, no, takže jsem ho tam nemohla nechat a tohle stálo 20 korun. A má super matroš teda, no, je takový jako elastický, hůdníš jako teplejší, protože i teďko na zimu je to fajnový, že to není nějaký lehonký tričínko. A teďko jdeme na tady ten kousek největší a to je tady ta bunda. Podzimní, zimní, prostě jako v Praze můžete podzimní hadry nosit plně celou zimu, protože jako když stejně jdete z bytu do tramvaje nebo do metra a pak do práce a nebo do školy, tak je to úplně jedno, jako ono za stolik nezmrznete na té cestě. Takže se jako můžete dovolit nosit třeba takovéhle sezónní věci o trošku díl. Mně se líbí tady ten styl bundy, tady to je teda koženka, je to takhle jako prošívaný tím
já nevím, jak to říct, prostě tím medvídkem tady tím nějakým. Tak to se mi líbí. Jsem si ji vyzkoušela a říkám, ale jako to není špatný úplně. Pak když jsem se koukala na tu cenu vážení, jo, tak jsem řekla, no tak tyve, i kdyby s košem, no tak si jim pevnu, že jo. No takže za 20 korun. To si ji vzala samozřejmě. No takže taky taková fajnovka a je tmavě hnědá, není černá. A to se mi zase líbilo, že mám zase nějakou trošku jinou barvu do toho šatníku, nebo respektive mezi těma bundama. Takže radostka. No a vážení, už se skoro blížíme do finále. Tady mi spadl svetřík a ten rovnou vemu a ukážu vám. Je to takovýhle oversize svetříček. On má takovou jako stříbrnou nitku. Taká pohodovka. No a stál 30 korun a já hlavně nemám moc svetru, jsem zjistila. Takže teďko dělám takový lov na svetry, protože prostě žádný svetry nemám, no. Takže první do sbírky. Tak a když už jsme zase u těch svetrů, že jo, lov na svetry, jak jsem zmiňovala, tak tady mám tenhle ten krásný vánoční. Říkala jsem si, že chci sehnat vánoční svetr. A teď jsem právě v tom sekáči tam jako to probíral a teď tam vidím úplně tenhle ve vánočních barvách. Sice to nemá žádný vyložený jako vzor, nějaký vločky nebo něco, ale to mi vůbec nevadí právě, že to je takový jako neutrální. Takže se mi líbil, má úplně skvělý materiál, je fakt hezky zpracovaný, je fakt teplej, jo? Je jako hutnej teplej a kvalitou je úplně skvělý. Myslím, že ten má bavlna, no, to nemá ani tu, ale podle matroše já to poznám, já furt. Když někde lozím nebo to tak vždycky první, tak šahám na materiál. Takže v tom ještě mě určitě uvidíte v dalších videích, protože jsem se ho koupila právě i trošku jako do vánočních videí. Takže teď můj další svetýrek. A ten stál prosím 30 korun. Takže úplně nádhera, jako nádhera. A ten je třeba zrovna z toho, z Vintage Shopu, z veletržní, takže. Takže tak, teď vám chci ukázat tuhle kabeličku. Ta se mi líbila hodně, protože tady ten medvídkovský vzor je v téhletý stejné barvě, tak matchinguje úplně k mojí bundě zimní. To je takové duo, takže když jsem ji tam viděla, říkám, je, no tak to se mi moc hodí a jí. Už jsem tam po ní zašla pokukovat. Je i prostorná, jako je malinká, ale furt se mi tam vejde úplně všechno, takže to je paráda, má to i nastavitelný popruh. A samozřejmě jsem neváhala, vzala jsem si, protože jsem si to hned představila, jak to bude vypadat. No a tahle stála 90 korun. To si myslím, že je fajn jako na kobelku. Já těch kabelek za stolik nemám, upřímně. Nebo respektive takhle. Letních kabelek mám hodně. Ale těch zimních už tolik ne. Část z mě stejně nosím jenom víceméně jako nějakou černou prostě crossbody nebo nějaký černý batůžek. Takový můj základ kabelek na zimu. Ale je fakt rozkošná, takže mám z ní radost. Mám poslední kousek, úplně poslední, už se blížíme do finále. A to je tady ten jako docela dost jako extravagantní, jestli na někoho. Je to teda z Vintage Shopu. A to je takovýhle, ono je to jakoby sako. Ale vlastně já to mám jako šaty, jo, tím, že já mám jako nějakých asi 156 cm. A já jsem si to představila spíš jenom jako, buď třeba jako vánoční nějaký outfit, nebo třeba silvestrovský. A právě jsem si to představila, pak jako, že si vemu, nevím, nějaký další třeba vršek nebo černý tílko, černou pozdravou sukní krátkou, k tomu nějaký silonky, podpatky a vlastně tady to sáčko s tím, že si to uvážu pase a k tomu nějaký prostě vyčesaný vlasy, třeba červená vrtěnka, je to takový prostě, takový fakt jako slavnostnější, prostě na nějakou party, no. Ale říkala jsem si, že to prostě prvnu, že to vyzkouším, líbí se mi to a stálo to 30 korun, no tak jako. Za zkoušku nic nedám, i kdyby to mělo být na nějaký focení třeba, jako jo, tak si myslím taky dobrý. Takže tímto bych vlastně ukončila tento sekáčový haul. Doufám, že se vám líbil. Řekněte mi určitě, jaký kousek se vám líbil nejvíc. Případně můžete mi třeba napsat, co byste ulovili za poslední dobu sekáčí za nějaký prostě superový kousky, z kterých máte třeba fakt radost. A pokud máte třeba tip, kam chodíte, nevím, v Praze nebo i v České Lípě, odkud pocházím, na nějaký dobrý sekáč, určitě se o to podělte, já budu moc ráda. A já věřím, že se zase brzy určitě sejdeme u nějakého sekáčového haulu, protože se tam určitě ještě chystám. Jinak budu moc ráda, když mě podpoříte tím, že klikněte na odběr, po případě i na zvoneček, aby vám neuteklo žádné moje nové video. Můžete mě sledovat třeba i na Instagramu, odkaz najdete v popisu tohoto videa. Jestli se vám tohle video fakt líbilo, tak mi tam hoďte i lajčík. Já moc děkuju za pozornost, za sledování a vidíme se zase v dalším videu. Ciao!